jede máma s kachničkou, padadadada. Houpnou se na vlnách a pozdravej se ploutvičkou. Jede máma s kachničkou, houpaj se na vlnách. A pozdravej tě ploutvičkou, Johanko, padadadadada. Ty moje kachničko, padadadadada. Už se na tebe těším, až půjdem spolu k vodě. Držet se budem ploutvičkou. Tak ahoj, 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 ty moje ploutvičko. Kouk, jak jsou malinký, jak si vyštěj.